Dobrý večer. Já ještě než začnu, tak bych jenom chtěla říct, že jsem strašně nervózní a kdyby mi náhodou něco vypadlo, tak mě omluvte. Takže ještě jednou dobrý večer. Moje jméno je Pavlína Kozelková a budu vám vyprávět tak trochu svůj životní příběh, moji cestu, která mě dovedla až k Lékařům bez hranic a k tomu, že se mi vlastně splnil můj životní sen a mohla jsem letos s touhle humanitární organizací, která funguje už přes 40 let, vyjet na misi. Celá ta cesta měla ale samozřejmě několik křižovatek a nějaké překážky, které bylo třeba překonat. Jedna z nich byla hned na začátku to, že jsem musela změnit svůj obor ve škole. Šla jsem z oboru takzvaně perspektivního do oboru, který připravuje pracovníky pro humanitární nebo rozvojovou spolupráci. Většina mých známých považovala celou tuhle akci za totální úlet a vzhledem k tomu, že jsem měla asi rok do magisterských zkoušek, tak to úlet asi trošku byl, ale musím říct, že vcelku pozitivní. Konečně jsem začala poznávat ty lidi, kteří měli zájem o ta stejná témata a ty učitele, který nás motivovali a bavilo je to, co je učí. To, co učím. No, hned na začátku jsem se vlastně začala zajímat o to, jak bych mohla se sama zapojit do takového rozvojového projektu a vyzkoušet si všechno v praxi. A o několik měsíců později už jsem seděla v letadle a letěla jsem na stáž s Člověkem v tísni. Hrozně jsem se bála, byla jsem strašně nervózní, ale nakonec to bylo všechno strašně pozitivní. Setkávala jsem se tam převážně s rybáři z místních muslimských komunit. Myslím, že většina z nich viděli bílou ženu poprvé v životě, takže všechny ty setkání byly poměrně zajímavé. Překonávání samozřejmě všech těch kulturních rozdílů bylo taky velmi obohacující. Určitě doporučuji před každým takovým výjezdem si nastudovat základní společenská pravidla, abyste se vyhnuli případným fópa. Samozřejmě několikrát se mi stalo, že mě kolegové opakovaně upozorňovali na to, abych si tu sukně nad kolena nevyhrnovala, že se to nesluší. Záhy po návratu jsem dostala dvě pracovní nabídky. Jedna z nich byla od francouzského gigantu L'Oréal, která by mi určitě zajistila poměrně zajímavou finanční budoucnost a druhá byla od jiného francouzského gigantu v neziskovém sektoru, byli to Lékaři bez hranic. Musím říct, že ta cesta toho rozhodování nebyla úplně jednoduchá a pamatuju si, jak jsem si psala pro a proti u těch jednotlivých nabídek a snažila jsem se jít za tím, co chci, co opravdu chci. Lékaři bez hranic tohle samozřejmě nakonec splnili, takže vidíte, kde jsem skončila. Lékaři bez hranic mi nabídli místo administrativní asistentky a začala jsem se vlastně každodenně setkávat s lidmi, s těmi hrdiny, kteří jezdí do těch nejnebezpečnějších míst a říkala jsem si, to jsou teda opravdu jako blázni, ale hrozně mě to bavilo. No, někde si člověk říká, že v takovém prostředí motivaci pro tu práci nemusíte absolutně hledat, že tam je automaticky, ale musím říct, že ke mně doputoval moment, kdy jsem si říkala, že všechno tohle si chci zažít taky na vlastní kůži a podívat se, co je za tou prací v Praze, co se děje tam, kde se zachraňují ty životy a taky překonat nějaké svoje strachy. Abych byla pro Lékaře bez hranic něčím užitečná, tak jsem věděla, že taky budu muset mít dobrou praxi, budu se muset naučit francouzsky a podat nějakou přihlášku, tak jsem na tom všem začala pracovat a protože jsem věděla, že Lékaři bez hranic nehledají jenom lékaře nebo zdravotní sestry, ale hledají taky logistiky nebo administrátory a podobně, tak jsem si říkala, možná se tam někde najde místo i pro mě. No a v polovině září letošního roku jsem konečně dostala ten telefonát ze Ženevy od kolegyně, která mi nabídla výjezd na misi na několik týdnů s tím, že ideální odjezd by byl asi tak do 3 dnů. Dovedete si představit, co se dělo. Předávka v práci, očkování, spousta formulářů, načíst informace, taky si třeba zbalit. No, takže to byla taková rychlovka hned od začátku, ale nakonec jsem opravdu během několika dní odjela, všechno se to stihlo. Kdybych si na to vyhrazovala čas já sama, tak bych na to měla určitě minimálně 2 týdny.
No, všechno to moje radost a taková ta euforie najednou se střetávala s realitou, protože jsem jela do poměrně nebezpečného prostředí. Mířila jsem do Gvineje v západní Africe na projekt léčby eboly, takže samozřejmě tam člověk o sebe musí pečovat trošku víc než normálně. Znamenalo to i to, že jsem nemohla nikomu podávat ruku, nemohla jsem nikoho obejmout nebo čekat obejmutí. Neustále jsme si museli mít ruce chlorovou vodou, měřit si teplotu a zkrátka pečovat o sebe. Ta práce samotná byla výzvou, ačkoliv to nebylo nic složitého. Měla jsem na starost v podstatě logistiku nebo přesuny těch mezinárodních spolupracovníků mezi těmi jednotlivými projekty, ale samozřejmě v prostředí západní Afriky tam byly výzvy, které bylo třeba překonat. Vždycky se nakonec nějaké řešení našlo, i přesto, že třeba místní letiště bylo zatopené nebo do něj uhodil blesk a veškerá doprava byla na několik dní totálně zablokovaná. Musím říct, že jsem měla skvělý tým na misi a hned po příjezdu vlastně jsem všechny tyhle ty překážky překonávala. Měla jsem skvělou šéfovou, která mi vždycky francouzsky říkala ça va aller, to půjde, a vždycky se nakonec nějaký to řešení na všechno našlo. Člověk musí být hodně flexibilní a kreativní. Je to něco, s čím vlastně na ty naše projekty vyjíždí každoročně asi 2500 dobrovolníků do světa a musí prostě se s tím nějak poprat. Ta nejtěžší chvíle přišla vlastně ve chvíli, kdy jsme dostali zprávu, že náš americký kolega onemocnil ebolou. Byl to člověk, který tam s námi ještě před pár dny byl a samozřejmě to byl šok pro celý tým, takže v tu chvíli byla nejdůležitější komunikace a taková vzájemná podpora, hlavně pro ty lidi, kteří se druhý den měli vydat zase do nemocnice, obléknout si na sebe ty speciální kombinézy a jít mezi ty nakažené, mezi ty pacienty. Závěrem své prezentace bych asi chtěla říct, že všechny tyhle výzvy a překonávání překážek jsou vlastně momenty, kdy překonáváme sami sebe, jsou hrozně důležité. A každá tahle překážka, možná čím je větší, tak má tím větší potenciál nás posunout někam dál. A někdy je prostě dobré moc nepřemýšlet, jenom jít za tím, co vás láká, čekat, co se stane, ono se totiž málo kdy stane něco strašně jako strašného. A takže je dobrý prostě zatím mít. Všechny tyhle ty výzvy, které si člověk na sebe nakládá, prostě někam posouvají, ať už se jedná o cokoliv, něco, co se vám před rokama, před pár měsícema nebo ještě včera zdálo naprosto nepřekonatelný, tak najednou zdoláte a máte z toho strašnou radost. Takže určitě bych chtěla, aby tohle bylo taková jako motivující výzva jít do toho, co se vám zdá naprosto šílený, jako mě třeba tahle ta přednáška, naložit si to na sebe a ať už to dopadne jakkoliv, tak vás to vždycky někam posune. A teď tam bude ještě jedna fotka a už vůbec nevím, co jsem chtěla říkat. Jo. Takže chtěla jsem tím říct, že asi jsem ten typ člověka, který se třeba hodně bojí, ale ta strategie je prostě překonat to, udělat to, možná si někdy prostě nabít hubu s prominutím, oklepat se, no a říkám si, že příště to může být třeba Pakistán, kam se vydám.